Čau. Čau. Takže tohle to bude yoga challenge a nemáme moc baterky, takže se do toho rychle pustíme a snad nám to půjde. Já jdu na tebe. Ty jdeš na mě? Jo. Ne, já jdu na tebe. A nekysto to. Tak fajn. Daj. Ale až tam Proč budeš, se? tak já dám ty nohy. Jo, hej. Ale... Nikolaj. Promiň se. Jo. Jo. Teď tady to. Já jdu do spát. Nikolaj, já to nedám. Vole. Vole, ty si prostě jenom na mě jako sklouzní. Já to... Asi jsme to dali. Dej to výš ještě. Počkej. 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 Myslíš, že ti ubližu, ne? Ne, kdo jde? Ne, ty jdeš do spod. Já už se nevím vyhoupnout. Dělej. Jo. Taky pěstí domů. I believe I can fly. I believe I can Pak takový jogový, ne? Mám jít teď nahoru? No tak já se neudržím na těch rukách, ale... Hele, lehni. Dej klik do kliku. Aničko, já to nedám. Ne. Takhle. Já. No tak to tím půjde. Udělej klik, vás. Udělej klik. Já budu nejdřív takhle, pak se zvednu, jestli to půjde. No to nepůjde, Nikita. No dělej. A ty jsi obrácený ty krásný. Já jsem kokot. Já jsem si... Udrž se tam. Kde je ta hlava? Jo, takhle. Ne, my tady kravíme. Ani si. To je kravění. Kdyby se zdržela, a Nikita. Tak ještě jedno. Jo. Můžu jít na tebe. Nebo počkej. Tak jak kdo bude sedět, jak kdo bude ležet. No, Ale to ne, to nejde, já musím to. Musím se chytnout. Jo, to bude lehký. takhle? Jo, ale musíme se chytnout, jak to... Jo! Dobrý. To musíš udělat stojí. To neudělám, vole. Já to neudělám. Ačkej, jde tak. Ne, tak já to udělám toto. Pak jsem blíž tady, musím to na to držet. Takhle. Já to ale taky neudělám. Musíš udělat větší špičku, aby se dostal těch nohou. Takhle? No.
to nedám. Já to taky nedám, že? To nejdám, že? Počkej. To nejde. Takže doufám, že se vám video líbilo. Poslední cvik jsme neudělali. To bylo až moc těžké, já ani jedna nevíme stojku, takže... No. Takže toto video bude Nesměj se, což je, že prostě si dáme do pusy vodu a pustíme si prostě vtipný třeba video na Vineu a zkusíme se nesmát. A nevyprsknout tu vodu, no. Takže jdeme. Hey, yo, how long you in for? 17. How long you in for? 21. Hey, yo, how long you in for? 17. How long you in for? Jestli 21. se... Jdeme dál. 17. Jo. How long you in for? 21. How long you in for? 17. How long you in for? Looking at the clock, it's about that time. Can I introduce Looking at the clock, it's about that time. Can I introduce A vtipný jak... first, I'm the Skrillex. Skrillex. McDonald's, can you stop? No! No! McDonald's, can you stop? No! No! Já to nemám. To nemám kalhotky, Niky. Vidíš mi? McDonald's, To can tam you stop? nedá, že ne? Proč já to nechrstnul? You kidding me? Kdy mě fakt z té vody špatně dáme tam tuhle. Počkej. Vy někam jdete? Hey, bro, son of a bitch! The fuck is wrong with you? You're scaring me in my sleep and shit. You were looking at the ceiling. Is there another way to go to... Co? Jestli to stačí. No. Au. Koukni, jestli to natáčí a kolik zbývá minut. 2 minuty a 25 minut. A pak ty mě teda. Ty 2 minuty a 25 minut. Sekund. Co uděláte? Ty vole, držu. Jdi pryč! Kam mám jít? Jdi pryč! Ale já nemám kam jít! Prostě jdi pryč! A pak jsem šla šťastná v novém oblečení a v těch ty vlasech. A pak jsem otočila taková nasraná, taková zmuklá slepice. Pak přijel ty sklený oči a ty. Jdi pryč!